Guys, než tohle video začne, tak by vás chtěl moc poprosit, abyste mi dali odběr, protože jak asi víte, na YouTube se mi fakt moc nedaří a i jeden odběr mi, věřte nebo ne, dost pomůže. Chtěl bych si dát cíl 30 000 odběratelů do léta, nechci dávat žádný extra velký hranice, protože fakt to není dobrý, takže případně i sdílej a my jdeme na video. Páni a dámové, dneska tady máme díl 400 Brawl Stars. Jo, popravdě, já doteďka nechápu, nebo takhle, pokud si říkáte, pokud se třeba dlouho a říkáte si, jestli jste prošvihli Brawl Stars 300, tak neprošvihli, protože Brawl Stars to bylo, Brawl Stars 200 bylo, Brawl Stars 300 nebylo a Brawl Stars 400 zase je, řeknu vám proč. Já jsem to nikdy nepochopil, proč jsem to tak udělal, nejspíš to bude proto, že jsem na začátku, jak jsem dal 100 Brawl Stars videí, tak jsem si toho nevšiml a jel jsem dál, každopádně, abych to vysvětlil, tak Brawl Stars 100 a Brawl Stars 200 byly z hlavního účtu a nikdy jsem neudělal nic jako Brawl Stars 200 nebo tak všeobecně, nechápu proč. Brawl Stars 300 z hlavního účtu asi udělám taky, ale popravdě nechápu, proč jsem to nebral jako všeobecně Brawl Stars, protože to mi přijde jako taková větší hranice než jenom jako z hlavního účtu, spíš jako celkově Brawl Stars, ne jenom z hlavního účtu, chápeme se, ok? Takže tohle je 400. díl Brawl Stars ze všech účtů a všechno, jo. Mimochodem je sakra hustý, že z Brawl Stars mám teďka 400 videí a zbylých asi 167 videí, nebo kolik jich tam zbývá, jsou videa mimo Bravko, což mi přijde jako hodně videí. Cca 60 z toho je Minecraft, to máme tak 107, nebo dejme tomu, že jenom 100, ok. Pak tam budou nějaký FNAFka, Geometry Dashe, Asky, jako jo, už se to pomalinku snižuje, už jich tam bude tak 50 těch videí. Pak tam bude pár her po jednom, třeba po dvou. A i tak mi to přijde strašně málo, těch 400 Brawl Stars videí je hodně, ale přijde mi hodně. 160 videí mimo Bravko. Nicméně, co dneska budeme dělat? Dneska, pořád ani nevím, co všechno tam je, ale zahrajeme si dneska se všemi skiny, který se může unlocknout. Ještě v season 9 něco asi bude. A vylosujeme si s tím skinem nějakou challenge, ok? Další Spin the Wheel video. Spin the Wheel videa se vám v poslední době dost líbí, takže vám za to moc děkuju a můžete psát třeba další nápady ohledně videí se Spin the Wheel. Jdem asi na první skin, ok? A to je teda Princess Shelly. Nebudem to nějak protahovat, budem to nějak dramatizovat, protože to bych se z toho v tom editu asi pokakal, protože těch skinů tady bude ještě tolik, no tolik. Nevím, popravdě, myslím si, že 4, myslím si, že jo. Když tak uvažuju, možná kdyby v pinpecích, protože mám pocit, že ty tady budou 3. Ne, počkej, na konci bude ještě nějak. Počkej, já tady mám tolik boxů, na co to šetřím. Mně se to kámo reálně za pár dní unlockne automaticky. Nicméně budou asi 4 pinpeky, jak tady 15 dní, to jsou 2 týdny. Do té doby musí být update, neříkej mi, že ne. Počkám se do updateu, i když update možná bude právě až za 15, ne, to bude až season. Záleží, doufám, že padne něco jinýho, že byla by zajímavá na hlavním účtě opening offenga, protože už mám konečně přes 30 týrů a můžu ho jakoby dostat. A zároveň nevím, jestli chci tryhardit zrovna jeho, že i kdyby přibyla rérka, super rérka, tak bych chtěl jakoby, no to je jedno, prostě dneska si to asi neotevřem. Máme teda ty Du Princess Shelly, selectnem si a podíváme na to, jakou challenge s ní budeme muset odehrát. Jdeme na to. Uvidíme, co tam bude, protože je tam dost v pohodě challenge, dost těžkých challenge. Random mod, reálně jsem se tohoto bál. Neříkal jsem, že mi to poprvé dneska vyleze, ale já jsem tady chtěl přidat ještě special event, jo? Tak necháme to takhle dneska. Popravdě, já nevím, napište mi to do komentářů, ulehčíte mi tím práci. Jaký mody se střídají mezi sebou? Víš to, protože třeba Knockout, Hot Zone, Siege, Bounty Haze, to jsou mody, které se mezi sebou střídají, ale já nevím jak. Že to by bylo mnohem lehčí to dát do jednoho políčka, protože takhle mě se může vytočit třeba Siege a já to Siege nebudu moc týt, protože Siege nebude. Takže jakoby napište mi to do komentářů, moc mi tím ulehčíte práci. Doufám, že to budou třeba ty duely, protože jsou to duely, protože kdyby to měl být Siege, schválně na to kouknem. Kdyby to měl být Siege, tak ho můžem ku podivu, ok. Dobře, vím, že Siege a Knockout nejsou spolu. Nicméně dáme duely a další dva brawlery můžem klidně nechat takhle, reálně zkusíme to takhle. Shelly má být ta hlavní. Ta je, pokud teda hnedka neumřeme, proti nám Ember, začínám se obávat, jestli to jakoby zvládnem. Když tak jakoby mám připravený gadget, to prd.
přátelé. No a výborné, tohle byla teda zkouška skenu, jak se sluší a patří. Moc jsem si to užil, moc jsem si ten skin vyzkoušel. Jsem moc rád za to, že jsem si ho mohl vyzkoušet. Do prdele, už o mě ví prostě. No kámo, co to je do prde? Kámo, já jsem to prohrál 3-0 reálně tohle. Kámo, já jsem tak špatný hráč Brawl Stars už. To není možný. Dobrý, Ems to trochu pošefila. Ems versus Ems, ok. Ona je na tom trochu líp, protože tam má více křoví. Má tam víc křoví. Je ve velký výhodě. Já mám teďka více, nemám už více hápek. Yes, já jsem věděl, že tu půjde. Abych si měl nechávat nabitý náboje. Protože takhle, takhle nebude zrovna dobrý, chápeš? To jsem prohrál, kámo, tohle. Pojď! Já jsem dával věžek do prdele! Dobře, nebudeme hrotit, jdeme na další skin, ale přičem pokud tady teďka padne Epic, nepadl, já jsem to přeskočil omylem, nevadí. Jdeme na další skin v tom případě a to je teďka ten Ash, Ninja Ash, ok. Jdeme na něj, uvidíme co se vytočí za challenge jemu. By the way, když jsme tady u těch Brawl Star skinu, tak tohle bude první Brawl Pass, který si oficiálně nekoupím a taky který oficiálně nedokončím, což je smutný. Všechno jednou končí, co se dá dělat. Jakou challenge budeme hrát s Ashem? Trochu se toho bojím, protože Ash... Dobře, jdeme znova, protože nejméně oblíbený brawler v challenge s brawlerem úplně asi jít nemůžem. Bude to No Energy Drink Challenge, no a to je tež taková věc. Je tam Energy Drink? On tady byl Energy Drink dřív, ne. Dřív tu byl, ale teďka tady nepíše nic o tom, že by tam byl. Takže jdeme asi znova. Ach jo. Se musí vytáčet teďka challenge, který nemůžu prakticky. Já jsem se bál, že tam bude zase nejméně oblíbený brawler. Přehozené ovládání bude hodně zajímavé, protože jsem to poprvé ještě nikdy neudělal. Nikdy jsem si to neskoušel. Takže tohle bude moje premiéra a fakt jsem na to zvědav. Takhle to prohodím, ok, to je takhle jednoduše, díky bohu. Dám exit. S brawlerem jako je Ash, tohle bude hodně vtipný, co půjdeme za mod. Možná bych šel Brawl Ball, dáme Brawl Ball. Tohle bude hodně zajímavý. Jak jsem říkal, nikdy jsem se to neskoušel. Ježíš, to už teďka je divný. Pomoc, ty kámo, on se tam možná nezdá, ale ono to je fakt strašně divný, ale jakože strašně moc. Kámo, jakoby popravdě bylo jasný, že to bude zvláštní, těžký a tak, ale že to bude až takhle, to jsem seriously nečekal. WTF, kámo, to je úplně nejvíc divná věc na světě. To je tak strašně unsatisfying. To ani mířit skoro nejde tou levou rukou. Kámo, já mám problém levou rukou něco vůbec unést, ty vogo, na to štím hrát bravko. Kámo, to je, co to je, kam vidíte ten můj nepřirozený pohyb, takhle se prostě nehýbe obyčejný člověk. Gól! Akorát jsem si vypotřeboval ulti. Jako pokud vyhráme tuhle hru, tak jsem největší borec třeba. Jako je popravdě, když na to teďka koukám, jsem nejvíc lucky člověk, že mi tohle nepadlo na Neverlose účtu, ale mám obavy, že tuhle challenge ještě budu hrát na Neverlose účtu, že si vytočíme několik challengeí a začínám mít názor, že dost možná tohle je nejtěžší challenge, kterou jsem zatím hrál. Že to není tak, že to něco jenom omezí, ale absolutně to změní průběh celý takhle vašeho ovládání a prostě takhle nehrajete normálně. Napište mi do komentářů, jestli z toho chcete třeba někdy normální video. A šli bychom třeba solo a fakt by mě zajímalo, jestli bychom vyhráli aspoň jednu hru, protože si myslím, že určitě ne. Pane bože, to je hrozný. Ne, jakože vy si možná říkáte, že hej, jakože fakt, ale tohle je nejtěžší challenge, kterou jsem asi zatím hrál. Jakože zcela upřímně, hlavně si to teďka nesmím zapomenout přepnout, protože kdybych měl mít s příštím skinem, kromě toho, že budu s ním mít další challenge, mít ještě tuto challenge, jako teďka mě napadlo, kdyby mi to došlo dřív, tak co by bylo zajímavý, kdybych to postupně stupňoval, že s prvním skinem bychom dali jen jednu challenge a pak s dalším skinem bychom přidali jen tu challenge, ale zůstala by ta předchozí i prostě. Guys, mně právě došla jedna věc. Asi mi to mohlo dojít dřív, unlockneme tento pinpack, kde Epic není. Mně momentálně došlo, že nemám jak se dostat k těm dalším dvou skinům, když tohle neotevřu. Já nevím, jestli se mi to chce otvírat, jaký mám šance, jako velkých? Jako povrát to dalším 14 minut, což jsem nečekal, jo, že dva skiny mi zaberou 14 minut, přece jenom, ale je to video 400 z Brawl Stars, tak by nemuselo vadit, kdyby bylo trochu delší. Ale fakt nevím, jestli se mi chce kvůli toho dělat opening a nedej bože dostat Fanga. Ale, kdyby mi dneska padl, tak by to byla šestá legenda v tomto, nebo napište mi do komentářů, vy to musíte psát, dneska stejně to nikdo nepíše, já vím, a napište mi do komentářů.
pokud teda něco píšete. Jestli si myslíte, že Chromatic Legenda, takže Fang teďka, by se bral jako šestá legenda v tomto roce. Hej, jdeme na to, otevřem to, jo, protože já fakt nemám jak se jinak přes to dostat, jako trochu mě to mrzí, ale těch boxů bude určitě i v tom dalším budou pásu celkem dost, ačkoliv fakt mě to trošku mrzí. Máme tady Star Power Namek, OK. Je to Brawl Stars 400, mít tady opening vypadá hodně zajímavě. Hodně zajímavě. Já jsem všeobecně moc dlouho, jakoby už je to nějaká doba, co jsem dělal poslední opening na hlavním účtu. Já jsem před chvílí točil openingy fanoušku a za chvíli půjdu točit další, takže jakoby pro mě je zvláštní teďka jakoby otvírat boxe na hlavním účtu. Nicméně uvidíme, jestli nám padne ten Fang, protože kdyby ne, tak to bude taky hodně zajímavý. Protože přece jen, kdyby nám nepadl, tak na něho budeme mít ještě větší šanci. I když ne, to bude šance na legendu. Nebude to šance na Fanga. To znamená, on když příští sezon bude Mythic, tak už na něho hnedka budeme mít trochu menší šance. Tak jak to proklikávám, ale já to nechci, ať to máte extra dlouhý, abych si to jinak vychutnával trochu víc. Leda tak bych vám to mohl trochu prostříhat. Že to je jako, když by vám to trochu víc, a to jsou prostě challenge, třeba to, jak jsem se musel hýbat opačným ovládáním, tak to bych prostě rád vám jakoby nechal. Že jakoby to vám tam rád to nechal co nejvíc, protože fakt, já nevím, tak to bude fakt trochu delší, třeba si to rozdělte na více částí. Tohle je Brawl Stars 400, tak tady máme hold více trochu těch věcí. Megabox, kde je sedmička, takže tam zase nic není. Big Box, jakoby poprvé jsem myslel, že toho Fanga dostaneme, jako asi bychom s ním dneska nehráli, ale jakoby zcela upřímně jsem myslel, že ho dostanem. Jakoby ta šance je fakt celkem velká. OK, tam byl Gear Token, jenom jsem se chvíli jako prostě to otevřelo tak rychle. Reálně my ho nedostanem, toho Fanga. Nevím, jestli je to good nebo špatný, ale je to určitě zajímavý. Šestka v Megaboxu. Pane bože, kdo poslední Megabox zde není. OK, jdeme ještě na šance, jak se zvýšili. 22,7. Nevím ani kolik byl předtím teďka, takže jsem si moc nepomohl, ale mám pocit, že se nezvýšili o tolik. Teďka, když dáme každopádně preview season, tak už tady máme předchozí season. Unlockneme tady Bula a jdeme konečně na další challenge. OK, tohle by byla openingová přestávka, jdeme na další challenge, kterou si zahrajeme s tím duo. Možná si říkáte, co to sakra je, není na tom nic těžkýho, je to ve výsledku jenom to, že si dáme duo showdown. Pokud se ptáte, proč to je v challengech, tak je to proto, že budeme hrát s randomem. Teda ale přičeno, tahle challenge tam je proto, že kdyby jsme jí plnili třeba na Neverlose účtu, tak už by to byl možná trošku problém. Jo takhle. Asi ne, jo. Stále bychom to tam asi tahali na nižších trofy, ale že by to pořád byly duo a duo nejsou dobrý mod, když ho hrajete s randoms. Tohle asi ukončíme hodně rychle, to tak vypadá. Ještě se mi to lagne, no tak to jo, to jo. Skoro jsem aspoň zabil, přispěl jsem na to aspoň. To bylo rychlý. Nicméně kouknem ještě, kolik tady máme vůbec boxů v tom minulým Brawl Passu. No vidíte, tady je reálně celý Brawl Pass. Jasný, že je mi to teďka úplně jedno, že jsme otevřeli ten minulý. Tady tohle už otvírat nebudeme, by the way. Dobře, jak to vidím teďka tolik boxů. Je mi líto, že jsem nehrál to bravko tolik a popravdě, já reálně nebude tady mytika, OK, teda mytika epika. Popravdě posledních dnech já jediný, co dělám. Tak je, že točím videa, edituju videa, anebo jsem prostě na sociálních sítích, TikTok, YouTube, Instagram. Ale je pravda, že momentálně nehraju aktivně fakt žádnou hru. Jakože seriously. Já bravko hraju na videa, Valorant už jsem nehrál asi 3 týdny a poprvé mi to absolutně nechybí. Minecraft by hrál asi víc, kdyby vás to bavilo, protože videa z něho by byly zajímavý, ale mě se začíná zase, nebo takhle. Na views to nejde poznat, ale odběr mi drobně rostou. A já nechci prostě teďka to Minecraft se mi začíná dařit, takže Minecraftu jsem taky nehrál dlouho. Nehraju aktivně ani Fifu a prvně mě teďka napadlo, co kdybych začal hrát fakt aktivně to bravko. Jakoby jak se na to dívám, ono by fakt bylo krásný mít zase takhle celý ten Brawl Pass. I když jako nevím, jestli do toho chci dávat ještě prachy, jo. Nevím, jestli se mi chce seriously jakoby dokupovat 60 gemů. Protože já nevím, kde bych na to jakoby vzal gemy, když bych si je nekupoval. Ale tak bych si nemohl koupit už nic za ty gemy, že jo. Že ono se může stát, že stále tady může přibýt nějaký hodně hezký skin, který se mi bude líbit. A prostě bravko nedává už oferky. Já nepamatuju ani, kdy jsem naposledy kupoval nějakou oferku. Reálně nepamatuju. Každopádně tohle byla taky pokecová přestávka. Tohle video bude hodně dlouhý. Jelikož jsem ji tady teďka viděl před sebou, pokud jste to koukali až sem, napište do komentářů hashtag Lola a já vám to o srdíčku, protože jestli jste to koukali až sem, tak jste neskuteční fréři. Tohle bude hodně zajímavý. Dvakrát prohrát duel s
znamená challenge, že musíme první dvě hry prohrát a pak to otočit, takže to bude velmi zajímavé. Já teďka nevím, pravdě, když nezabiju někoho, tak mi zůstane ten brawler, že jo, jo. A když někoho zabiju, tak se dostanu dál, dobrý, takže Lola musí být první. Koho dáme druhýho, já se nechci toho Edgara. Dáme Ember, protože ta typka s tou Ember minule byla totálně otravná. Jdeme na to, že prohraju první dvě hry a pak se vám ozvu. Počkej, ne, já se dostávám dál? Tak to jsem dopadl, no. Ok, tu challenge teda doplním s tou Ems. Nemůžu za to, že jsem úplně, nebo lepší řečeno, já můžu za to, že jsem úplně blbej. Ale já jsem fakt myslel, že, když umřu, tak mi ten brawler zůstane. Já nevím proč, teď už mi to dává smysl samozřejmě. Kalem to vybrat, že ten týpek je úplně marnej reálně, já fakt dám. Nicméně, aby se neřekl, pak s tou Lolou dáme ještě něco, dáme s ní solo showdown nebo něco. A nebo dáme quest na duely, tak dáme to znova, necháme ty brawlery, ale teď budeme hrát seriózně. Seriózně, co to je? To je něco mezi seriózně a seriously. Což je ve výsledku to samý, ale zkombinoval jsem trochu angličtinu s češtinou, velmi zajímavé. Já už jsem sešel malem zabít, mě nedošlo, že už se nemusím zabíjet. Ok, Penny je dead. Napište mi do komentářů. Musíte toho psát teďka hodně a vím, že většina z vás to ani nepíše, abych vám chtěl jenom říct, že když to napíšete, uděláte mi radost, že za prvé jste to dokoukali sem a za druhé jakoby vůbec posloucháte, co říkám. Úplně vidím, jak se někdo teďka přistihl u toho, že mě nevnímá a slyšel to, že o něm říkám, že mě nevnímá. Každopádně napište mi, jestli byste byli rádi, kdybych třeba zase začal tryhardit bravko, protože fakt já teďka nehraju nic a já si myslím, že já dřív, když jsem fakt nehrával bravko, nebo dřív ještě nedávno, když jsem do toho hrál třeba ten Minecraft, Fifu a tak, tak bych se zase měl, ne že výmluvu, ale prostě já jsem fakt bravko, když to takhle řeknu, ani neměl čas tryhardit, protože jsem do toho dělal věci, které mě bavily víc. Ale teďka já prostě, mě strašně chybí nějaká hra, ve který dělám nějaký progres. Prostě nevím, mě neláká žádná hra, já potřebuju Clash Heroes, jakože fakt nutně. Mělo vyjít v zimě, se to odloží, kdo ví na kdy, kdo ví kde vyjde. Já už budu mít bez tak po přijímačkách, kdy vyjde Clash Heroes. Což vlastně ještě nevyjde úplně, ještě musí to, že jo. Ještě to vyjde jenom, jakoby, do bety, nebo prostě jenom do té Skandinávie a Kanady. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, protože bylo dlouhý, podle mě bylo zajímavý, vytočil se nám zajímavé challenge. Zahrali jsme si za 4 skiny, udělali jsme si dokonce opening, kde nám to padlo celkem 6, když to tady na to koukám teďka, takže já si to hnedka odkliknu, ať mi to tady pak nezavází. Pokecali jsme si o tom, že bych se možná rád, nebo nevím jestli rád, ale jakoby třeba ve volném čase, když fakt nebudu mít co dělat, vrátil trochu k bravku. Nevím, prostě probrali jsme zajímavé téma, tohle video bylo taky zajímavý, takže já věřím, že se vám líbilo. Dejte ten odběr, moc mi tím pomůžete. Sdílejte tohle video, tím mi taky moc pomůžete a lajkem na video se taky úplně zlobit nebudu. Já se vám loučím a jdu točit další openingy fanoušků, takže ahoj!